Snaghata, Osloworks, White Architects. Všechny tyhle ateliéry používají nástroj, o kterém pravděpodobně ještě nevíš. Jmenuje se Spatio AI a já ho zkoušel poslední týden a tohle jsou moje top poznatky z něj. Získání 3D podkladů a okolí, terén, objevový model celé výstavby a mapové podklady. Jen si vybereš z mapy kdekoliv místo na světě a stáhni si okolí o rozměru 600x600 metrů. Je to úplná hračka. Vše je parametrický, vytváříš nové domy, měníš podlaží, střechy a odstupy. Všechno se ti přepočítává v reálném čase a můžeš to sledovat jak ve 2D, tak i ve 3D a navíc ti to ukazuje počet podlaží pro situaci. Rychlé výpočty, hned víš počet bitů, jejich plošní výměry, objemy, dokonce i celkovou zastavěnou plochu celého návrhu. A máš to hned pro všechny varianty. A ty varianty pak můžeš mezi sebou krásně porovnat. Spatio AI funguje v prohlížeči, takže nemusíš nic instalovat ani ukládat. A protože to běží v cloudu, dokonce si to pamatuje všechny varianty. Vizualizace dat je další zajímavostí, co Spatio umí. Vizualizuje nejen počet a typ bitů, ale umí ukázat i oslunění či výhledy na zeleň nebo na vodu. Takže já vám teď ukážu, jak já se Spatiem pracuji, tady vytvořím nový projekt, počkám, až se mi načte mapa celého světa, tady si pak můžete najít místo, kde chcete, já si tady napíšu rovnou Stockholm a nebudu chtít asi přímo tady v centru, já se tady trošku odzumuju, pokud vám tahle mapa nevyhovuje, přepněte si na satelitní a tady vidím, že třeba je nějaký celkem fajn park, který bych mohl zastavit, takže já si tady přepnu zpátky na tu klasickou mapu a kliknu si sem. Vidíme, že se mi tady zobrazilo místo, které je 600x600 metrů a já určitě budu chtít si tady načíst ten kontext. A ten kontext je dobrý, protože to je 3D model. Dokonce si tady můžu zobrazit satelitní fotomapu terénu, a která je i ve 3D, což mi přijde celkem efektní. Jsou tady i nějaký další, ale kromě té satelitní a mapový mě to moc neříká. Tady ta jako elevation, aby jsme pochopili, jaký jsou tam výšky. No, já se tady vrátím do defaultu a já tady nebudu dělat vlastně tutoriál, jak to Spatio funguje, protože ono vlastně, vy si tady vytvoříte cestu, velmi teď stručně to udělám, vezmu si cestu, nějak si ji nadklikám, třeba odsud sem, potvrdím enterem, pak si vytvoříte pozemek, který dáte freeform a já to tady rychle naklikám. Já nechci dělat žádný tutoriál, já vám chci ukázat různé věci, co to umí a jestli to dává smysl nebo nedává smysl, to je pak na vás. Já tady mám teda ten pozemek a tady si můžu rovnou vygenerovat, co tam, jako nějaký bytový domy. Myslím, že tohle je super pro soutěže, pokud potřebujete udělat nějaký pozadí, že tam bude výstavba nových bytových domů, ale vy nemáte k tomu podklady. Samozřejmě tady tomu se mi může nebo nemusí líbit, já to znovu přegeneruju, mám úplně jiný typ, můžu si tady přepnout, že chci na lamelový domy, tak ty jsou takhle. Tady samozřejmě větší nastavení, můžu si tady kliknout na nastavení, třeba jakou chci šířku a to je tady, že můžu, aby byly od 10 až do 14 metrů, můžu dát třeba 16 metrů, uvidíme, jestli se mi to změnilo. Taky je tady výhoda toho, že pokud vezmu tady ten node neboli bod, já si tady zkusím schovat to nastavení. Pokud vezmu tady ten bod, tady shiftem se odaretuju a zkusím změnit ten pozemek, že se mi to celý jako přegeneruje. Takže to je asi ten základ. Já tady ještě ukážu, že tady si můžete dělat různý skeče. Já se tady přepnu do jiného modelu, protože to má tady už různý skeče, neboli alternativy. Tak já tady ukážu třeba alternativu 1.
Tak, máme tedy alternativu 1, je to vesměs to samý, navíc jsem si tedy dodělal jenom park, kdybyste si chtěli dělat park, kliknete na zeleň, na vegetation a dáte tedy park. Takže my máme nějakou variantu 1, já se podívám na variantu číslo 2. Taky moc pěkný je, že se tady můžeme dát do 2D pohledu, takže já jsem teď ve 2D pohledu, můžu se vrátit na variantu 1, tady zkusím takhle přizumovat, ať to je víc na obrázku, můžu jít na variantu 3, variantu 4 a 5. Asi chápete, co tím chci ukázat. To samé funguje, že i když jste ve 3D, tak můžete přepínat mezi variantami. Moc pěkný, co tady ještě je, když si dám třeba variantu číslo 3, že si tady můžu zobrazovat statistiky. Že si tady takhle kliknu statistiky a tam mě říká, jaká je třeba tedy footprint, zastavená plocha a tady u každého pozemku, já teď nemůžu hýbat myší, vidíte, kolik je to cirka metrů čtverečních zastavený. Vidíme, že tedy ta střecha má taky stejně jako zastavená plocha. Kdybych chtěl si změnit střechu, tak si tedy najdu do nastavení a změním si třeba typ střechy na sedlovej. Uvidíme, že se to změní úplně všude. Pokud bych to nechtěl měnit úplně všude, tak vlastně tady to můžu explodovat. Ups, to jsem stál poprvé. Nevadí, je to cloudový, takže teď jenom počkám, až se mi to načte. Wow, doufám, že ta cesta si sedne. Tak, vidíme, že se nic nezměnilo, což je super, že to je na cloudu, že to není můj počítač, který by crashnul. Já si vyberu tedy ten kvadrant, zruším, že to chci generovat a teď už mám možnost třeba tedy explodovat na různé bloky. Podívám se a teď už můžu třeba vzít jednu budovu, vytáhnout ji třeba na nějaký věžák, 20 pater, tomu sami můžu udělat tady. Tady si můžu dokonce vzít různé části. Oj, přesně, už to trošku přeháním, jak je to veliký. Ale mám tedy možnost si třeba tady vybrat tuhletu linku. Musím se trošku pootočit, trošku líp. Nechci tady strávit u toho hrozně moc času. Tohle nechci ukazovat. A to je jedno, prostě můžu změnit celý ten dům pomocí tažením. Což může být fajn. Teď si můžu říct, že tady ten dům by mohl mít sedlovou střechu, tak přijedu třeba sem. Dám si tady sedlovou střechu, změním a je to. To samý můžu u tohohle domu, budu chtít říct třeba, že má zelenou střechu, tady ten. Tady ten není explodovaný, takže se chová jako jeden objekt, když změním jednu střechu, změní se mi všechny střechy. A já si tedy vyberu, že bych mohl třeba ukázat, jaký je sluneční, jaký je potenciál dostání slunce, wow, nevím, jak to přeložit do češtiny. Případně si tedy můžu udělat nějaký výpočet větru a komfortu, tedy píšou, takže já si to vložím sem. To chvilku potrvá. Celý tohle Spatial je furt v betě, takže to chce brát trošku ohled na to, že to není jako nějaký finální produkt. Ale vidíme, odkud jde vítr, což pokud stavíte výškovou budovu, je hodně důležitý vědět. Vidíme, že celkem to naráží do téhle budovy. Nechápu proč, ale tak to je dobrý si to právě vyzkoušet, aby se na to zaměřil, že tedy odsud jde nějaký velký vítr. Takže další tedy jsou různý slunce a výhledy. Tedy u toho výhledu se dá nastavit, jestli to má třeba výhled na vodu, což ve Švédsku je hodně populární. Já teď zrovna myslím, že žádnej. Píšu tedy 0 na vodu a na zeleň zkusíme, protože zeleň je tedy park. Tak jo, takže píšu, že tedy 20% má 20% bytů má 42% výhled na zeleň. Já to teď vypnu. Další věc, co tady je ještě dobrý, abych vám ukázal, je, že si tady můžete různě nastavovat, jaké jsou různé účely, takže tady jsou kategorie třeba, že já mám všecko, že to je bytový a když tady takhle kliknu, tak vidím, že to je residential. Kdybych to chtěl měnit, tak musím tedy do space, tady budu, university to asi ne, ale mohl bych tam dát třeba hotel, takhle. Já nevím, můžete si s tím hrát, jak chcete, to vlastně už je jenom na vás. Pak se tady můžeme podívat, kde jsou výtahy nebo schodiště, type, tady jsou druhy těch bytových. Já si můžu představit, že pokud si s tím vyhrajete, tak to můžete použít pro nějaký schémata, pro soutěže, pokud nepotřebujete něco detailního, kdy prostě záleží jenom, abyste ukázali, ano, takhle by se sem mohlo vejít a teď se vrátím do statistik a řeknu, sem by se mohlo vejít 774 bytů. Pokud byste to chtěli nějak pozměnit, tak si tady dáte optimalizovat ty byty a teď už jich mám 851.
Vidíme, že se to i jako přepočítalo samo, což je moc fajn. Já bych ruku do ohně za to nedával, jak ty byty jsou navržený, protože sice tedy vidíme, že jsou tedy ty žlutý, že to je studio, a tedy jsou jednopokojový byty, tedy jsou dvoupokojový byty a tedy třípokojový byty. Takže to je asi tak všecko. Jako tady ten program je velmi jednoduchý, je to celkem fajn na hraní. Nevím, jak moc do praxe se to dá použít. Vím, že ty soutěže by to bylo dobrý, anebo pokud děláte ten urbanismus, tak když jste třeba v tom 2Dčku, tak ta hlavní výhoda je, že vy si tedy vlastně můžete upravovat pozemky, můžete jim tedy taky dávat, odkud se může stavět nebo ne, nějaký hranice, že třeba tady musí být park v téhle části a on se vám celý ten objekt posune. Vidíte tedy rovnou výšky těch domů, takže to pak záleží na vašem zadání. On ten každý dům si můžete narysovat podle sebe. Já jsem teď celkem línej, takže jsem si to nechal vygenerovat. Pak tady vidíme taky stíny, takže kdybych si chtěl tady změnit sluneční pozici, tak můžu pro nějakou prezentaci tedy ukázat, že v nějakým dnu v 8 hodin je tolik a tolik stínů z mýho návrhu. Tedy ty mapy se mi líbí, jakože si tedy dostanu, že vidím, kde ten park je. Něco, co mě baví, je, že když jsem v tom 3Dčku a chci něco odstranit, tak tady dám gumu a vidím tady malýho bulldozera, který takhle jede. Takhle můžu odstranit, smaže to. Tady smaže. Pokud byste si chtěli podívat, co máte odstraněnýho, tak zase display model, který vám to ukáže, co jste odstranili pro váš návrh. Pokud byste chtěli třeba všechny ty alternativy se podívat, jaká je z nich nejlepší, jaká z nich má nejvíc bytů a různé další informace, tak tady máte compare, což znamená porovnání. Já vidím, že tady ta alternativa 3 je vlastně teď nejlepší. Kdybych si dal alternativa 4, omlouvám se, kdybych si dal na alternativu 4, tak vidím, že alternativa 3 má větší plochu, pak tady můžu mít alternativu 1 a tak dále. Takže to je za mě asi pro Spatial všecko. Já jsem s tím celkem spokojený a budu pozorovat, kam se Spatial vyvine dál. Taky musím upozornit, že se jedná momentálně o beta verzi. Nejvíce mi líbí na Spatial, že umožňuje porovnávat varianty s jasnými daty, a to i ve vizuální formě. Díky za zhlédnutí a fakt jsem rád za každý like či subscribe. Je nás tedy momentálně na kanále Fromarch velmi málo, takže pokud mě nasdílíš, máš u mě velké, bezvýznamné plus a hned 2krát. Měj se parádně.